Who are you? And why are you so dumb? Ah!
Ten slavný herec, přísahám bohu, byl jsem tam. No jasně, že jsi tam byl, kdo jiný by začal vykřikovat jeho jméno? Já pak řval Emilio! Tak, co teda, vlítem na to holky nebo ne? We are two dark boys.
My name is Matt. I live in a house, and I love it here in Ohio. Thank you. Yeah.